Již před 165 lety byla Trhová kamenice jmenována městem. Oslavy spojené s tradičními trhy a bohatým kulturním programem se konaly v neděli 3. června o půl desáté dopoledne. Už od časných ranních hodin se náměstí plnilo, podobně jako v minulých letech při přípravě trhu s krásným názvem Sejdeme se na rinku, řemeslníci a prodejci nejen regionálních produktů, stavilo se pódium, přinášeli lavice a pečlivá příprava se trhovo kamenickým opravdu vyplatila. Kolem půl deváté se v obřadní síni v muzeu začali scházet pozvaní hosté, mezi kterými nechyběly starostové sousedních obcí, zástupci z přátelení obce ze Švýcarska, hejtman pardubického kraje pan Martin Netolický, předseda Združení místních samozpráv pan Stanislav Polčák a nyní již čestný občan trhové kamenice pan profesor František Šmahel s manželkou. Oslavy mohly začít s plnou parádou. V čele průvodu, který vycházel u půl desáté z horní části náměstí, šli hasiči z prapory, za nimi starostka trhové kamenice paní Iva Dostálová, zastupitelé, starostové z přátelných obcí, zástupci pardubického kraje i chrudímského okresu a další hosté. Za doprovodu dechové kapely Mrákotinka pochodovali směrem k pódiu a průvod uzavírali kluci a holčičky z místní mateřské a základní školy, mažoretky, pěvecký sbor jeřabiny, keramický a lyžařský kroužek i občané trhové kamenice. Na pódiu proběhlo slavnostní zahájení a při příležitosti oslav 165. výročí jmenování trhové kamenice městem bylo uděleno čestné občanství panu profesoru Františku Šmahelovi jako projev úcty i za celoživotní přínos v oblasti historické vědy. Následovali projevy hostů. Po nich se přešlo k mnoha vystoupením a jako první se představili děti z místní mateřské školy. Následovali je žáci školy základní a velmi příjemné vystoupení piveckého sboru Jeřabiny. Návštěvníci slavnostního dne se mohli podívat i do muzea, kde probíhaly ukázky výroby skleněných ozdob, nebo na výstavu místního řezbáře pana Vladimíra Doubala, kterého jsme mohli vidět i při práci s pilou pod lípou u kostela. Venku nechyběly různé stánky, z nichž některé představovaly práci spolků, jiné nabízely nebo ukazovaly práci šikovných lidských rukou a každý z návštěvníků si přišel na své. O dobrou náladu se postarala kapela mrákodinka a celé odpoledne se lidé dobře bavili. Děti čekali soutěže a sladké odměny, balonková show, všechny pak hudba skupiny Chorus a skupina nezbend žáků místní školy. V 17 hodin pak proběhla beseda s panem profesorem Šmahlem. Jako slavy, tak i doprovodný program opravdu stály za to a příjemný pocit z nich odnesli ne návštěvníci, ale i pořadatelé.